Rybníky jsou vlastně klasifikovány jako mělké nádrže, které jsou uměle vybudovány a od těch přirozených jezer a přirozených vodních těles se liší tím, že mají teda hráz, že mají bezpečnostní přeliv a že mají výpustní objekt, kterým lze eventuálně ten rybník vypustit úplně celý. Tím se to liší od těch přírodních nádrží. Jedním ze základních prvků rybníku je hráz, která bývá většinou teda sypaná zemí. Bývalo zvykem, že ty hráze byly právě zpevňovány duby, což jsou teda dlouhověké stromy a na mnohých hrázích, třeba Třeboni na rybníku Svět, tam jsou vlastně duby, které jsou staré 400 let, takže vlastně ten původní účel těch stromů bylo zpevňovat hráze. Jinak tím, že mokřady klasifikují mělké vody do 6 stop, to znamená přibližně do 2 metrů hloubky jako mokřady, tak vlastně většina rybníků spadá i do kategorie mokřadů a dá se říct, že vlastně rybníky spolu s rašeliništi a s mokrými loukami jsou vlastně takové tři nejběžnější typy mokřadů, které se v České republice vyskytují. Rybníky plní řadu funkcí, kromě teda funkce krajinotvorné. Především zadržují vodu, čili mohou hrát i poměrně významnou roli v protipovodňové ochraně. Jinak mohou být významným hnízdištěm ptáků. Další takovou pozitivní vlastností rybníku je to, že také ukládají uhlík, protože v sedimentech se hromadí poměrně velké množství organické hmoty. V poslední době, vzhledem k tomu, že v zemědělské krajině ubývá voda a možná, že bude potřeba i uměle zavlažovat některé plodiny, tak se začínají budovat v té zemědělské krajině rybníky, které teda by měly zadržovat vodu a v případě teda nedostatku vody by ten rybník mohl sloužit jako zdroj vody pro závlahu. U nás v České republice asi největším využitím rybníků je chov ryb, což teda u nás většina rybníků právě má rybí obsádku, což pak zase může způsobovat trochu problémy třeba s ochranou přírody, protože ty rybníky jsou poměrně velmi eutrofní tím, jak se vlastně přihnojují, takže z toho se uvolňuje velké množství živin. Co se týče biodiverzity, tak tady hodně záleží na tom, jaký je ten primární účel toho rybníku. Pokud teda máme rybníky, které jsou vybudovány a vlastně provozovány jako produkční rybníky, to znamená pro chov ryb, tak ta biodiverzita není příliš velká a většinou se omezuje jenom na ty litorální zóny, pokud tam jsou. Pokud máme ovšem rybníky, které jsou ve volné krajině, tak tam se mohou právě stahovat rostliny a živočichové, kteří jsou na vodě závislí. A potom tam může docházet poměrně velké koncentraci různých druhů. Takže z tohle hlediska, zvláště ty osamocené tůně, dejme tomu, nebo nějaké malé rybníky, které se nacházejí v té volné krajině, tak ty mohou být velmi, velmi diverzní. Rybníky jsou, dalo by se říct, takovou nedílnou součástí české krajiny, vlastně takový vrchol rybníkářství byl ve 14., 15., 16. století, kdy bylo u nás hlavně tady v jižních Čechách zakládáno veliké množství rybníků. Vlastně ty rybníky jsou mnohdy brány jako takové přírodní vody, ale de facto jsou to teda uměle vytvořené vodní tělesa.